Podívejme se teď, jak probíhala nejvýznamnější akce našeho města posledních týdnů, oslavy 80 let Kralupského mostu. Sobotní krásné slunečné počasí vylákalo na procházku mnoho lidí, kteří se přišli zúčastnit oslav. Začátek slavnosti se odehrál na Sokolišti. Tam se scházeli diváci, účinkující i pořadatelé v historických kostýmech, neboť celé oslavy se nesly v duchu 30. let minulého století, kdy byl Kralupský most postaven. Sokolové si dali na příchodu záležet, napochodovali ve slavnostních stejnokrojích v čele s vlajkonošem nesoucím prapor Kralupského sokola. Ještě než se rozezněla slova chvály a díků na adresu našich předků, kteří prozíravě vystavěli v Kralupech most, potěšili návštěvníky oslav svými vystoupeními mažoretky ze Straškova. Skupinu mažoretek začala trénovat asi před 5 lety Ivana Kondeková a postupně jí s choreografií začala pomáhat i její dcera, rovněž Ivana. Děvčatům se práce natolik zalíbila, že se skupina 9 děvčat časem rozrostla až na dnešních 52 dívek, od nejútlejšího věku až po dospělé dívky. Dnes tančí mažoretky ze Straškova ve 4 věkových skupinách. Nejmladší děvčátka předvedla v Kralupech skladbu Sluníčko. O něco starší zatančili na skladbu Regresami. Zajímavé je, že tyto mažoretky netančí pouze dechovky, ale zvládnou i choreografie moderních skladeb. Větší děvčata předvedla na Sokolišti skladbu Kanikuly a nejstarší děvčata zatančila Kaskádu. Ženy v publiku nemohly přehlédnout krásné nápadité kostýmy mažoretek. Dověděli jsme se, že je spolu s děvčaty navrhuje a šije Jana Procházková ze Straškova. Děvčata trénují 2x týdně hodinu a půl, předškolní jednou týdně. Ve školní tělocvičně nebo venku jeli hezké počasí. Za svou snahu byly už několikrát mažoretky odměněny úspěchem na festivalu, v soutěži či na vystoupeních doma i v zahraničí. Také kralupským divákům se mažoretky líbily, což dosvědčoval bouřlivý potlesk. Vítám vás na slavnosti k otevření prvního mostu v Kralupech nad Vltavou. Po vystoupení mažoretek přivítal všechny přítomné hosty kralupský starosta Petr Holeček. Ve svém proslovu nastínil důvody, které před 80 lety vedly kralupské radní v čele s tehdejším starostou Josefem Vaníčkem k realizaci tak náročného díla, jakým byla výstavba mostu. Blízké brody a přívoz, který sloužil do té doby k přepravě osob i nákladů z jednoho břehu Vltavy na druhý, už nebyly vhodné a dostačující kvůli narůstající říční dopravě, občasné velké vodě i pro rostoucí potřeby obyvatelstva. Stavební projekt mostu vypracoval doktor Farský za součinnosti profesora architektury Jiřího Krohy, jehož dceru Silvu Šantavu starosta srdečně přivítal na oslavách mostu a předal jí kytici. Po dlouhých debatách, kam most umístit, začaly náročné práce na přípravách stavby mostu. Na pravém břehu bylo nutné vykoupit a zbourat několik domů, které stály v cestě mostu a v ose budoucí vozovky. Na levém břehu muselo být opraveno řečiště Zákolanského potoka a navezen násep pro most. Jelikož státní vodohospodářská komise zakázala umístění mostního pilíře do říčního koryta, navrhli architekti most ze železobetonu se 3 oblouky. Dva postranní oblouky o rozpětí 60 metrů jsou nad zemí nad oběma břehy a prostřední oblouk o rozpětí 80 metrů překlenuje celé řečiště, takže žádný pilíř nestojí v cestě lodní dopravě. Elegantní stavba mostu byla doplněna elektrickým osvětlením a točitým schodištěm na straně lobečku, které však muselo být strženo při záplavách v roce 1940. Samotná stavba mostu trvala pouhých 30 měsíců, podíleli se na ní stovky lidí různých profesí a několik československých firem. Náklady na stavbu mostu činily 12 milionů korun československých, z toho 40% činila státní subvence, 20% zemská subvence a zbylých 40% hradilo napůl město a okres. Na dostavbu mostu se však nedostávalo 500 tisíc korun, proto byl podán návrh na vybírání mýta za každý přechod nebo přejezd mostu.
Most byl dokončen v září roku 1928. Ještě před jeho dokončením podala městská rada návrh, aby nesl jméno Most Masarykův. Prezident souhlasil, po mostě se několikrát projel, ale prý se po něm nikdy neprošel. Most byl slavnostně otevřen 21. října 1928. Během 80 let po něm prošlo i projelo bezpočet chodců i vozidel. Přestál válku i několik povodní. Kvalita stavby byla prověřena i při zatím největší povodni v této oblasti v srpnu 2002. Nápor vody i plovoucích předmětů most bez problémů vydržel a kromě očištění nevyžadoval žádný stavební zásah. Docentka Silva Šantava na oslavě s dojetím vzpomínala na svého otce Jiřího Krohu, pro kterého prý bylo projektování Kralupského mostu velmi zajímavou, i když náročnou prací, která ho zcela pohltila a stala se pro něj jakousi srdeční záležitostí. Program na sokolišti pak pokračoval vystoupením skupiny historického šermu Fortuna. Co divákům předvedli rytíři Fortuny? Dneska vlastně seděli pouze 4 ukázky použití chladný zbraní, plus potom 2 šarvátky, ta jedna z doby husické a ta druhá přepadení v lese nazvaná, aby divák viděl, že nebyly jenom ty radovánky dvorské, ale když se někdo vydal sám na cestu, byť ozbrojen, jakém hrozou nebezpečí. Diváci viděli i souboj dvouručními meči nebo střelbu z hradebnice. To je dlouhá hákovnice, určená k zaháknutí ohradby nebo oštít, jež pohltí zpětný náraz. Na vystoupení jsou čísla se cvičená. Útočníci vědí, jak bude soupeř útočit a jak se mají bránit. Přesto může dojít snadno ke zranění, stačí malé zaváhání nebo uklouznutí. Rytíři jsou naštěstí chráněni brněním, případně drátěnou košilí. Kompletní zbroj však váží 20 až 30 kilogramů. Svou troškou do mlýna přispěli také kralupští ochotníci. Divadelní soubor Scéna předvedl vtipné vystoupení na provizorním jevišti Sokola a bavil obecenstvo i při průvodu. Ano, naše Marie je připravená a předvede vám svůj výtvor. Tento přístroj, ač nevypadá zrovna nejdráž nebo nejsofistikovaněji, dokáže přečíst vaše myšlenky a ukáže vám je zde na tomto promítacím zařízení. Takže prosím Marie Curie, aby vybrala prvního dobrovolníka, kterému přečte jeho myšlenky. Ty myslí? Nevím, jestli můžeme tady. Je to přeci jenom brzy ještě před polednem. Průvod vyšel ze sokoliště Jodlovou ulicí a pokračoval na sídliště Cukrovar. V čele průvodu jel starosta s paní Šantavou v historickém kočáru taženém párem hnědáků. Za nimi pochodovaly mažoretky. Symbolicky přestřihu pásku po 80 letech, kdy byl most otevřen a uveden do provozu. Přeju mu, aby se dalších 80 let dožil ve stejně dobré kondici, jako se ho dožívá v dnešních dnech. Most otevřen! Slavnostní zahájení! Tragická nehoda se stala! Převozník to psychicky neunesl! Skočil z mostu před zraky kolem jdoucího průvodu! Přišel jsem do práce. Pane starosto, jak se vám jelo v historickém kočáře? Jelo se mi úžasně, protože ani přede mnou, ani za mnou nebyla žádná auta a jízdu jsme si děsně vychutnávali teda. Co atmosféra 30. let? Myslíte, že v té době ta doba měla svoje kouzlo? Jako líbilo by se vám se vrátit o těch 80 let zpátky? Určitě to byla doba méně uspěchaná. Lidi si ten život asi, si myslím, vychutnávali víc, i když pochopitelně každá doba má svoje mínusy a svoje plusy. Ale myslím si, že by to nebylo špatný takový exkurs do té doby, pak se třeba zase vrátit.
Když průvod došel ke kulturnímu domu Vltava, rozešli se účastníci oslav, kam je to nejvíc táhlo. Buď ke stánkům s občerstvením, u kterých už vonila grilovaná masíčka, sladké staročeské pečivo a další dobroty. Někdo dal přednost prohlídce prodejních stánků ve vestibulu kulturního domu. Byly oslavy mostu letos poslední akcí, kterou město zorganizovalo, nebo se můžeme těšit ještě na další slavnostní příležitosti? Máme před sebou ještě 2 měsíce roku 2008, takže to nebyly poslední celoměstské oslavy. Na konci listopadu, jako již tradičně, budeme oslavovat povýšení Kralup na město, takže bude městský ples a s tím spojeno několik oslav, několik slavností v průběhu posledního listopadového týdne. A v prosinci taky, jako již tradičně, budeme slavit advent, takže o adventní neděle budeme připravovat program, který vyvrcholí tou poslední adventní slavností. Zatímco venku si lidé pochutnávali na točeném pivečku a jiných dobrotách, ve společenském sále právě začínal kulturní program. Několik hudebních vystoupení tu předvedli žáci a učitelé základní umělecké školy. Skutečnou lahůdkou byla show z biči Pavla Votápka. Ten umí ovládat biče v historickém i westernovém stylu. Pochází z Mezouně u Berouna a ovládat bič se naučil úplně sám. Něco okoukal, něco sám vymyslel, ale zaujetí pro jeho nevšední koníček bylo korunováno titulem mistra světa v show z biči v roku 2003 v Las Vegas. Při svém vystoupení v Kralupech předvedl různé techniky ovládání jednoho či dvou bičů, zasahování různých cílů různými způsoby, vytrhávání předmětů, omotávání a poutání bičem. Používal bič s mnohdy až akrobatickými prvky. Ukázky svého umění doplňoval Pavel Votápek zajímavým komentářem. Diváci se mimo jiné dověděli, že bič je nejstarší věc, která překoná rychlost zvuku. Koncovka biče zvaná práskačka přitom vydá onen charakteristický zvuk. Správný bič je pletený z kůže, ty nejlepší z klokaní. Komu se show z biči líbila, mohl si ještě promluvit s Pavlem Votápkem v jeho stánku s originálním koženým zbožím. Na jevišti se pak objevila starší děvčata z tanečního a pohybového studia Zuzany Štarkové. Předvedla 2 tance, kankán a pomádu. Pak následovala řada dalších vystoupení, při kterých se diváci bavili až do večera. Po setmění čekala účastníky oslav ještě jedna lahůdka v podobě ohňové show na lávce. Naši žongléři, pracující pod hlavičkou Dom dětí a mládeže, tu rozpoutali úžasné ohňové a světelné kreace, při kterých se divákům až tajil dech. Žonglování s hořícími loučemi bylo mistrovským kouskem a vypadalo skutečně nebezpečně. Kromě potlesku sklidili žonkléři i dík od starosty Petra Holečka, který tímto oslavy 80 let Kralupského mostu ukončil. Poděkoval všem za účast a popřál nám, aby most ještě dlouho dobře sloužil. I když za pár let má poblíž vyrůst další most dopravního obchvatu Kralup, Masarykův most bude mít stále důležitou úlohu.